jsi žalovaná. Ne, vy jste žalobkyně, tak jsem, pardon. Jo. No. A tohle to by bylo ale dobré, kdybyste nemohli, kdybyste to dát někam z boku. Takhle třeba, takhle. Ještě víc. Takhle. Jako, že to nebude zabírat z obou stran, jo? Myslíte, že vám to nebude brát z obou stran, myslíte, jo? A když to dáte úplně sem a natočíte to takhle, no. Jo? Tak se prosím posadte. Tak já vás poprosím, abyste už přestal pořizovat obrazové záznamy. Tak, jednání ve výsledcová značka 22 CO 157/2023 zahájeno 9 hodin. Od soudu přítomný magistr Zhříval, doktor Novosad jako předseda a magistr Trepka. Dostavili se paní žalobkyně osobně, totožnost dle občanského průkazu číslo 21 08 75 966, její právní zástupce pan doktor Jindřich Reichl, totožnost dle karty čaku číslo 10224, žalovaný se dostal osobně také, totožnost dle OP číslo 21 42 3909 a jeho právní zástupce doktor Artur Ostrý, totožnost dle karty čaku číslo 11317. Je pořizován zvukový záznam z celého jednání už teď a bude až do konce jednání. To znamená, že nebude pořizován protokol. Pokud byste si chtěli obstarat zvukový záznam, tak se obrátíte na informační centrum našeho soudu. Ano? Tak. Já nevím, jestli jste náhodou nezvažovali ještě nějakou možnost nějakého kompromisní dohody. Například, že by pan žalovaný se omluvil jen za to použití vlastně toho slova svoloč, které vzbuzuje emoce, v každém případě je polemické, a že by tedy se omluval za ta další slova, která použil, která by byla uložena v omluvě. Nepřipadalo by něco takového v úvahu, jako jak jsem řekl, kompromisní řešení a projev určité dobré vůle z obou stran. No. Pane předsedo, za nás jde o to, že v podstatě my po něčem jiném, než od té omluvy, jak si netoužíme, když to řeknu trošku eufemisticky, protože skutečně ta činnost žalovaného pokračuje a vyvolává to další útoky, které prostě neustále jaksi napadají žalobkyni, a to velmi jaksi neetickým způsobem, vyhrožování, násilí, smrtí a tak dále a tak dále. Takže my skutečně prostě chceme to, aby ta činnost ustala, aby žalovaný se omluvil. To je de facto jediné, o co nám jde, proto jsme se ani neodvolávali proti tomu výroku o zamítnutí té finanční kompenzace nemajetkové újmy, protože to není to gro. My skutečně prostě žalobkyně se cítí, jak si opravdu dehonestována, je poškozována neustálými útoky a ty útoky se prostě opakují. Takže z tohoto důvodu prostě ta omluva je de facto gro celé té věci, ale ano, ale prosím, pozrte se, já jsem měl na mysli něco to, možná trochu jiného. Panu žalovanému bylo uloženo, aby se omluvil za lživá tvrzení. Můžete se posadit, za lživá tvrzení. A nejenom teda za to slovo svoloč, což vlastně samo o sobě těžko se může označovat za lživé nebo za pravdivé tvrzení, to je vlastně v podstatě nějaké hanlivé slovo nebo slovo jako polemické, které samo o sobě nemá atribut pravdy či lži. A potom ještě se měl pan žalovaný omluvit za ten výraz prokremelská a za výraz kolaborantka, což jsou vlastně svým způsobem také hodnotící soudy. Možná, že vy se neshodnete na tom, jestli je to hodnotící soud nebo
skutkové nějaké sdělení, ale to samo o sobě nemá až takový význam, protože tam je určitá hranice, kde se vlastně ty pojmy střetávají a prakticky to je jedno. No a takže prostě to eventuální řešení by mohlo být takové, že by pan žalovaný, jak si se omluvil za to slovo svoloč, které samo o sobě jako vyvolává takový nějaký hánlivý dojem, a kdybyste netrvali na té omluvě k těm slovům kolaborantka pro kremelská, což jsou více už asi jako slova spíš faktická než nadávky. Jako, ještě se zeptám, jestli by to ze strany pana žalovaného připadalo v úvahu takové kompromisní řešení. Já vám řeknu, pane žalovaný, postavte se. Já si myslím, že jestli tady tvrdí žalobce nebo právník žalobkyně, tvrdit, že můj tweet vyvolal útoky, ať už verbální nebo výhrušky smrti, je absurdní. Když se podíváte na reakce na tweety nebo na statuty na sociálních sítích paní žalobkyně, dávno před mým tweetem, pro mě to není, jako já se volu... Žalovaný, teď neřešíme tady tuhle záležitost, to s tím opravdu nesouvisí. To jsou útoky nebo příspěvky jiných osob než vaše, a to není něco, co bychom pokládali za zásadní. Já se tady ptám na to, zda by účastníci řízení byli ochotní ke kompromisnímu řešení, které jsem nastínil, a to je, že byste, že tady prostě padlo to slovo, které jako asi vzbuzuje emoce nejvíce, a to je to slovo svoloč. Jestli byste se chtěl omluvit za, nebo jestli byste byl ochoten se omluvit za tohle slovo, které prostě může být, že nepatří do argumentace, nebo třeba patří, to se ještě uvidí, v takovém případě je to slovo, které trochu se jako nachází trochu mimo nějakou argumentaci, třeba novinářskou, a že byste se neomlouval za to slovo prokremelská a kolaborantka, a tím by došlo vlastně ke kompromisnímu vlastně řešení té situace. To je to, na co se ptá. Já si velice vážím to návrhu, ale já bych se omlouvat nechtěl. Já považuji slovo svoloč. To slovo se používá jako velice všeobecně pro právě lidi, kteří podporují... Dobře, nemusíte mi to teď vysvětlovat. Tak fajn, tak tím pádem asi nebudeme dál tady v tomhle pokusu v směru pokračovat. A já tedy zahajuji jednání se odvolací soudem. Vy určitě dostanete slovo, ale pokud pan žalovaný nechce jaksi ustoupit ani opít, jak se říkává, tak to asi nemá pak smysl. Jako dál vás k zavření smíru. Takže rozsudkem soudu prvého stupně bylo uloženo žalovanému, aby se omluvil paní žalobkyni slovy a Tomáš Esler, se tímto omluvám, Jordance Jiráskové za nemajetkovou újmu, která jí vznikla mým šířením lživých tvrzení o její osobě na sociální síti Twitter dne 9.10.2022, konkrétně jejím označením prokremelská svoloč a kolaborantka, a tento text ponechat viditelně po dobu 3 měsíců na zdi svého twitterového profilu ode dne uvedení. Tak to bylo rozhodnuto vůči žalovanému, taková povinnost mu byla uložena. Ve zbytku byla žaloba zamítnuta, to je ohledně požadavku na zaplacení 20 000 korun českých ohledně těch zdržovacích nároků. Odvolal se proti rozsudku pan žalovaný toliko, čili v těch zamítavých částech rozsudek, když šlo do prvého stupně, již nebyl právní moci. Vy jste četli jak rozsudek, tak odvolání pana žalovaného, tak i reakci paní žalobkyně, takže opravdu jen stručně. Soud prvého stupně shledal, že vlastně není důvod k tomu, aby žalobkyně strpěla použití z těch slov kolaborantka a prokremelská svoloč, je to již
že těmito výrazy pan Žáplovaný přesáhl svobodu slova a že vlastně ty výrazy tedy nemají žádný reálný základ, respektive jsou nepravdivé a z toho důvodu v tomto rozsahu žaloby vyhověl. Pan žalovaný se odvolává, namítá, že je zde základ, je jeho právem v té daní, v dané věci, v okolnostech konkrétní této věci, ta slova použít, vysvětluje, jak se to má se slovem kolaborant, co všechno to znamená, jak široce se to slovo vykládá a že takové označení pro paní žalobkyni je důvodné s ohledem jak na to, jak ona veřejně vystupuje a to samé podle něj tedy platí i pro to užití slova nebo slovního spojení pro kremelská svoloč. Paní žalobkyně naopak samozřejmě s rozsudkem soupeho stupně souhlasí v tom rozsahu, který byl odvoláním žalovaného napaden a žádá, aby byl v tomto smyslu potvrzen. My jsme soud prvého stupně v průběhu řízení zamítl mnoho důkazních návrhů a my jsme vyzvali žalovaného, aby důkazy, které označil v řízení před soudem prvého stupně, předložil, protože tam vůbec nebyly ani předloženy odkazy na internetové stránky, různé dostatečné nejsou samozřejmě, tím spíš pokud ty stránky jsou v cizí řeči, to není možné takto provádět. Takže to jste připravili, tak to prosím vás. A jsou tady i ty české články, jo, na které jste odkazovali. Takže ty my provedeme k důkazu a provedeme i listiny, které se nacházejí ve spise listinné důkazy. Některé jsou provedl, ale neučinil žádné relevantní zjištění. My jsme se rozhodli, že ty důkazy provedeme znovu, ty listiny není jich mnoho, ať máme prostě z hlediska procesního tu věc v perfektním stavu. V každém případě vy se můžete teď ještě vyjádřit a doplnit, případně svá písemná podání, která jste prozatím v odvolacím řízení učinili. Tak nejprve dostane slovo žalobkyně, respektive její právní zástupce. Tak já bych samozřejmě, vážený pane předsedo, odkázal na to naše písemné podání, na to písemné vyjádření, které tady je. Nicméně rád bych založil opravdu ještě tyhle ty další tweety. Ono tady bylo řečeno, že žalobkyně vystupuje na sociálních sítích a že skutečně se setkává s negativními reakcemi, ale nikdy se nesetkává s reakcemi, prostě, které opravdu jaksi jsou za hranou naprosto jakékoliv etiky, kdy prostě tady, když budu čitovat, udělala bys nejlíp, kdyby si z toho hodila chcípni ty z rudo a podobné věci. To jsou skutečně útoky, které byly vyvolány přímo těmi tweety žalovaného. A já musím říct, že i to slovo kolaborant, no kolaborantka, je jaksi velmi dehonestující, snižuje to důstojnost žalobkyně v rámci celého jejího života, v rámci jejího okolí i v rámci jaksi veřejného nahlížení na její osobu, protože skutečně to, co píšu i ve svém vyjádření a to, co jsem uváděl u soudu prvního stupně, tedy, že v podstatě kolaborace je vědomá spolupráce za účelem pomoci nějaké jaksi nepřátelské moci. To, že budu nějakým způsobem kritizovat určité dílčí kroky, přece nemůže být nikdy vnímáno jako kolaborace. Jestliže žalobkyně odsoudila ten ruský útok, ale následně kritizuje některé dílčí kroky, tak v žádném případě tím nevyjadřuje sympatie k Rusku nebo k nějakému tomu útoku a rozhodně jim neospravedlňuje. To znamená, o kolaboraci tady vůbec nemůže být ani řeč. Je to podobné z mého pohledu jako kdybych teď řekl, že odsuzuji některé zločiny, které se páchaly na německém obyvatelstvu v českém pohraničí v průběhu odsunu po druhé světové válce, tak přece to neznamená, že v tu chvíli obhajuji nacistickou okupaci nebo že jsem nacistický kolaborant. To jsou opravdu výrazy, které zejména v současné rozjitřené době zásadním způsobem jaksi vyvolávají obrovské negativní emoce. Já skutečně bych rád těmito výrazy šetřil a myslím si, že je na místě, aby soud tuhle ochranu poskytl, protože jinak se ta debata v tom veřejném prostoru může opravdu strhnout do naprosto urážlivých, hanlivých komentářů, které budou vyvolávat tyto nenávistné reakce. A tak, jak jsem říkal u soudu prvního stupně, je potom jenom otázkou času, než ty slovní nenávistné reakce, slovní výhrůžky přejdou v nějaký fyzický útok.
já jsem opravdu přesvědčen, že tahle pozice je v tuto chvíli naprosto jasná a že pokud by soud nevyhověl tomu nároku, tak by to opravdu mohlo jaksi znamenat precedens a obrovské střehnutí velmi, velmi negativních výrazů, obvinování z nějaké spolupráce s cizí nepřátelskou mocí a jak říkám znovu, v té současné velmi rozjitřené, emocionálně rozjitřené době by to mohlo vyvolat velmi, velmi negativní důsledky. To, co žalovaný sdělil, nebo to, co napsal na Twitteru, ten předmětný výrok, to není polemika, to není nesouhlas, to není věcná kritika. To je skutečně pouze a jenom dehonestace a snaha vyvolat negativní emoce vůči žalobkyni. Právě proto jsme se tím žalobním návrhem domáhali, zejména té omluvy a toho, aby v podstatě žalovaný se dalších těchto výroků zdržel, protože to skutečně poškozuje v každodenním životě žalobkyni. A já jsem přesvědčen, že tohle je skutečně velmi za hranou článku 17, tedy svobody projevu, protože opravdu tím účelem, tím cílem žalovaného nebylo vyvolat polemiku, kritiku, diskutovat v rámci veřejného prostoru, což je samozřejmě přípustné a pro demokratický systém i zdravé, ale tím cílem bylo pouze a jenom dehonestovat žalobkyni. A správně vyvolat tuto vlnu nenávistných komentářů a různých výhružek. A bohužel to se také povedlo. A žalovaný skutečně v tom pokračuje v té své činnosti. A jak říkám tady, bych si dovolil založit některé jaksi výroky na Twitteru, které se to týkají a které skutečně jaksi obsahují naprosto neuvěřitelně negativní výroky na adresu žalobkyně. Takže z tohoto důvodu my trváme na tom nároku, považujeme ten rozsudek soudu nalezacího za věcně správný a navrhujeme jej potvrdit. Znovu říkám, ta kompenzace nemajetkové újmy nebyla pro nás nikdy zásadní a cílová. Pro nás bylo skutečně to hlavní, domoci se té omluvy a zanechání těchto jednání a šíření těchto výroků, protože skutečně ohrožují nejenom důstojnost a vážnost žalobkyně, ale mohou také vyústit nějaké ještě závažnější následky. Děkuji vám. A vy jste tady založil, to jsou příspěvky jiných osob. To jsou příspěvky jiných uživatelů, které jsou v podstatě vyvolány celá evidentně tím tweetem. Ale zároveň jste říkal, že žalovaný v tom pokračuje a tím jste měl na mysli co? Žalovaný v podstatě neustále pokračuje v tom, že vlastně opakuje to, že jsem nazval žalobkyni prokremelskou svoločí a kolaborantů a tak dále a neustále to pokračuje. Mimochodem to vyvolává samozřejmě reakce i dalších osob, což mohu taky založit, jako je třeba paní Krávová nebo pan Pavel Novotný, kdy de facto tyto tweety přímo navazovaly na jednání žalovaného. Takže skutečně prostě celá ta smršť se spustila jednoznačně tím tweetem. A opravdu to i v současné době jaksi vyvolává celou řadu negativních reakcí ve vztahu k žalobkyni. No ale to, co myslíte tím, že pan žalovaný v tom pokračuje? To je paní Drábová, to je pan Novotný. Tak já nevím, jestli to chcete jako uplatnit jako nějaké skutkové tvrzení relevantní, nebo... Jo, je to v podstatě dále na sociální síti Twitter, kde jsou chtějí. Jo, že to tam má pořád, pořád na tom Twitterovém účtu, v podstatě se to opakuje, tyhle ty výrazy. A jsou neustále stejné, to znamená pro kremelská svoloč a kolaborantka. A já skutečně říkám, já rozumím argumentaci soudu z hlediska té rozdílnosti výrazů svoloč a kolaborantka, ale z hlediska veřejného vnímání to slovo kolaborantka poškozuje žalobkyni ještě daleko více než ta svoloč, protože skutečně pokud někoho obviníte z vědomé spolupráci s nepřátelskou mocí za cílem pomáhat nějaké vojenské agresi, tak to je jako, já to řeknu ještě jinak, pokud byste za druhé světové války někoho obvinili z kolaborace s Německem, tak ten člověk velmi pravděpodobně by to nepřežil. To znamená, mě i před řízení nalézacího soudu žalovaný sám ve své výpovědi uvedl, že ví, co se dělo s těmi lidmi, kteří byli obviněni za kolaboranty a nedělo se s nimi vůbec nic pěkného. To znamená, v době, kdy je tady ten válečný stav, tak pokud někoho označíte za kolaboranta, tak skutečně jak si vyvoláváte obrovskou negativní vlnu vůči němu a může to vyústit skutečně až jako ve fyzické útoky, nejenom ty útoky slovní, které jsou také samozřejmě velmi, velmi nepříjemné a snižují vážnost žalobkyně, ale opravdu tady už je jenom podle mého názoru otázka času, ten napěté atmosféře, kdy někdo také může sáhnout k těm útokům fyzicky. Tak
Tak prosím, se posledně. Tak, když se k tomu chcete vyjádřit té věci, tak já předsedu, děkujeme za slovo. Já v plném rozsahu odkážu na naše odvolání a jeho doplnění datované 22. září. Plně odkazuji na naše písemné vyjádření ze dne 22. září 2023. Chtěl bych pouze zhodnotit, co klienta vedlo k tomu tweetu, který je předmětem žaloby. Ono to není bezdůvodné, ono to není jen tak, to byla reakce na tweety žalobkyně, které zcela evidentně šířily proruský narrativ, zcela doložitelně šířily proruskou kremelskou propagandu zcela konkrétními výrazy, které byly použity agenturou TAS, které byly použity přímo s samotným Kremlem při vyjádření k události na Krymském mostě. Klient reagoval na způsob, jakým žalobkyně reagovala na tweet armády České republiky, která komentovala tento útok na Krymský most v podstatě zcela v intencích vyjádření Kremlu. Proto pro kremelská a to slovo svoloč bylo použito nikoliv samostatně, nikoliv nějak své volně, bez nějakého základu, ale právě v kontextu, v souvislosti se slovem pro kremelská. A to proto, že všichni víme, co se na Ukrajině děje, kdo je agresorem, kdo rozpoutal tak šílený konflikt o druhé své válce největší na území Evropy se statisíci mrtvými. To je relevantní reakce na tweet, který zcela evidentně podporuje, obhajuje to, co se na Ukrajině ze strany Ruska děje. A proto i to zabarvení a i použití toho slova svoloč. My jsme se obsáhle k této problematice vyjadřovali před soudem první instance. Soud v tom výroku o té omluvě na naše vyjádření dbal. I proto jsme se odvolávali proti tomuto konkrétnímu výroku, na to jsme přesvědčeni, že ta slova jednak mají relevanci v kontextu doby a v kontextu toho, co žalobkyně sama prezentovala na sítích. A druhá proto, že ta slova jsou přiléhavá. Máme naprosto za to, že slovo kolaborant má svůj legální odraz v platném právu, v právních pramenech. Odkazovali jsme na ty právní prameny v našem odůvodnění odvolání. Jedná se zejména o některé z Benešových dekretů a dokonce slovenské předpisy, které přímo se slovem kolaborant definicí pracují, ze kterých je zřejmé, že to slovo viděno očima těchto právních pramenů znamená pomáhání, znamená napomáhání, obhajování, podpora, nikoliv vědomá spolupráce za odměnu, tak jak si to slovo vyložil pomocí sociologického slovníku jsou první instance, přičemž podotýkám, že sociologický slovník opravdu není pramenem práva. Tolik ke slovu kolaborant a ke slovům programovská svolež, které klient použil a které jsou předmětem žaloby. Podotýkám a myslím si, že je pro toto řízení i v této fázi důležité, že protistrana, strana žalující, sama velmi napomáhá tomu, aby byla vnímána jako kontroverzní a přes tu svou kontroverzi získávala určitý rozsah, rozměr dosah na sociálních sítích, protože tam nekontroverzní témata v kontextu s těmi kontroverzními samozřejmě nemají takový dosah a nemají takový ohlas mezi veřejností. Ta kontroverze vyvolávaná naprosto cíleně žalující stranou jde mnohdy velmi za hranu, řekl bych, slušného vychování a jde velmi za hranu slušných výrazů. Ona sama velmi, velmi ráda a velmi často používá hnilivé výrazy, které jsme uvedli i do vyjádření k odvolání. A sama si v těchto kontroverzích velmi libuje. Důsledkem těchto kontroverzí a jejího chování na sítích je právě to, co tady právní zástupce žalobkyně namítá,
A sice, že je účinný reagováno na sítích poměrně radikálně z určité části veřejnosti, která se cítí být dotčena právě tou kontroverzí a právě tím neslušným chováním na sítích, které od ní vidíme. A čili je těžko z tohoto odvodit, že by zrovinka Ausgerechnet ten tweet mého klienta měl za následek tyto reakce. Tyto reakce tam byly vždycky, ty byly odeživa, co se protistrana na sítích pohybuje. Nejinak je tomu před i po podání žaloby a i po tom rozhodnutí soudu první instance. Sama žalující strana tvrdí, je to jeden z jejich řekl bych, zásadních argumentů, že od verbální agrese na sítích je velmi často blízko k fyzické agresi. Prezentovala to i před soudem první instance. Nicméně sama před soudem první instance neváhala a zbyla novináře Bartkovského jenom z dojmu, že jaksi nepěkně o ní referoval v předchozím jednání. Jak si chtít po soudech ochranu vlastní cti a vlastního dobrého jména v obavě před fyzickou agresí a ještě před soudem, který měl o této věci rozhodnout, zbýt novináře sama o sobě vypovídá o tom, jakým způsobem je protistranou k tomu právu v této oblasti přistupováno. Důkaz o tom jsme založili u spisu v rámci vyjádření k odvolání taktéž. Stejně tak jako důkaz o tom, že naopak to, jakým způsobem se vyjadřoval o protistraně můj klient, je v podstatě potvrzením jejího statusu na sítích a je v podstatě, řekl bych, pochvalou pro tu část spektra veřejnosti, která její sítě sleduje a která z nich vyvozuje nějaké důsledky. Protože ona sama se tak prezentuje. Ona sama se prezentuje jako součástí dezolátské scény. Píše dezolátům, moje milí dezoláti, účastní se veřejných akcí, která veřejně vyjadřuje podporu Ruské federaci a jejímu postupu na Ukrajině. Pak se těm reakcím té veřejnosti. A právě to, jakým způsobem naopak reagovala žalobkyně u soudu první instance, kdy pod tíhou okolností do protokolu přiznala, že Ukrajinu podporuje, že dokonce finančně zasílá nějaké dary ukrajinské armádě, bylo to, co v jejím spektru, jejího diváctva, jejich posluchačů, jejich diváků, jejich sledovatelů na sociálních sítích, bylo veliké pomůření v tom smyslu, že právě teď se dopustila kolonizace, když potvrdila, že Ukrajinu podporuje. K tomu jsme překládali důkaz příspěvkem zpěváka Tomáše Ortela, který se cítil být dotčen postupem žalobkyně a jejím vyjádřením. Čili pokud to zkrátím a zesumarizuji, máme za to, že klient v rámci svého příspěvku označil žalobkyni za prokremelskou svoč s odkazem na nějaké okolnosti, které byly předmětem dokazovány. A to slovní spojení celé jasně indikuje, že svoč, že za svoločí označil právě pro ty sympatie k Rusku, ty sympatie pro někoho, kdo rozpoutal ruskou agresi na Ukrajině se stovkami tisíc mrtvých. A že z žádných jiných důvodů, žádných osobních důvodů, nebo z důvodu jiného vystupování, čistě z důvodu té podpory toho tažení Ruské federace na Ukrajině. Nesnaží se schazovat nebo nevažovat některou z osobních vlastností žalobkyně s výjimkou té její prokremelské činnosti, protože máme za to, že šíří prokremelský narrativ a to je spolupráce, to je podpora, to je obhajování toho, co se na Ukrajině děje. Jo, dobře, tak už možná začíná to se trochu opakovat. Děkuji. Já končím, chtěl bych, aby soud vyhověl našemu odvolacímu návrhu a rozsudek soudu první postupně v těch dvou napadených výrocích změnil, takže se žaloba v části výroku zamítá a přiznal naší straně s plným úspěchem věci s náhradou výsledků, které již jak na první instanci, tak na konec instanci. Děkuji.
Tak, tak se jsem posadil. Takže, probereme ty listiny. Jenom, že máme prosit nekrátce, já si tomu tam žalobkyně jenom nekrátce. Já bych chtěl říct, že rozhodně paní žalobkyně nepřiznávala něco pod tíhou okolností, ona se k tomu hlásí, že Ukrajinu podporuje a že v podstatě odsoudila tu ruskou agresi, takže to rozhodně nebylo pod tíhou okolností. Ten odkaz na profil Tomáše Ortela, to je falešný profil, to nemá s tím zprávkem vůbec nic společného, to je prostě nějaký člověk, který si tam anonymně něco píše a vzal si jeho přezdívku, takže tyhle důkazy jsou skutečně podle mého názoru zcela irelevantní, stejně tak, jako je irelevantní vše ostatní, jak si nějaké tady tvrzení s nějakou interakcí s panem Bartkovským, kdy důkaz je to, co říká pan Bartkovský, to skutečně podle mého názoru vůbec nemá být předmětem tohoto řízení, ale chci říct ještě jednou zopakovat, v podstatě tady je neustále se implikováno to, že pokud někdo odsoudí konkrétní čin země, která se brání té agresi, takže automaticky schvaluje tu agresi toho útočníka. Ale tak to přece není. To, že budu odsuzovat to, že podle teď zdrojů zahraničních všech Ukrajina, ukrajinské služby spáchaly jaksi výbuch Nord Streamu 1, Nord Streamu 2, to, že podle zahraničních i západních médií ukrajinská tajná služba provedla atentát na Dariu Duginovou, ruskou novinářku, tak to prostě pokud odsoudím tenhle partikulární čin, tenhle partikulární úkon, tak rozhodně to neznamená to, že schvaluji celou tu agresi Ruska. To je absolutně ilogické a právě tím neustále se snažíme argumentovat, že se v žádném případě nejedná o obhajobu toho aktu, v žádném případě se nejedná o tu agresi, jedná se o kritiku konkrétních úkonů, které dle názoru žalobkyně prostě přesáhly míru toho, kdy by se měl někdo nějakým způsobem bránit, to považujeme za skutečně jaksi už akty, které jdou za hranu. Jaksi pokud někdo útočí na novináře, tak já s tím skutečně nesouhlasím, byť můžeme souhlasit, že se Ukrajina oprávněně brání. Takže určitě to není šíření prokremelského narrativu, je to názor žalobkyně na určité věci, se kterými nesouhlasí v rámci té obrany, ale to rozhodně z toho nelze v žádném případě vyvodit závěr, že schvaluje celou tu agresi jako takovou, tu opakovaně odsoudila a naopak Ukrajincům se snaží aktivně pomáhat a rozhodně to nepřiznávalo proti jeho okolností, ale velmi hrdě se k tomu hlásí. A ještě jestli sama chceš. Děkuji za slovo. A paní, nemusíte si to mají na takováně to stačí stát. Můžete to hovořit bez omezení. Ano, tak já děkuji. Já bych chtěla jenom říct, že zdůraznit, mě nejvíce poškozují ty slova prokremelská kolaborantka. Jsou to navíc slova, které, jak vidíte, i replikují další třeba i známé osobnosti. Čímž vlastně tím, že to napsala paní Drábová a pan Novotný, tak se vlastně ta vlna nenávisti vůči mě strojnásobila, protože všichni ti jejich fanoušci opět začali psát mě. Co se týká mého veřejného vystupování a projevu, je pravda, že někdy možná vypadám, jak to řekla, provokativně. Já postuju fotky sebe v plavkách například, někomu se to nemusí líbit, někomu se nemusím líbit vizuálně, já, moje postava, můžu někomu připadat odporná. Ano, už jsem to říkala i právě u prvního soudu. Já jsem na tohleto zvykla, na hejty, na moji osobu, na moji třeba hloupost, někdo si může myslet, že jsem hloupá, na to, že jsem ošklivá. To jsem zvykla, toto beru. Ale tady jde o to označení prokremelská kolaborantka. V tu chvíli mi opravdu, když to řeknu, polovina národa začala přát smrt a to si myslím, že není v pořádku tohle. To mě opravdu ohrožuje a nejenom mě, ale i celou moji rodinu, včetně mých dvou dětí. Takže tohle to bych chtěla tady zdůraznit. Na některé tam manipulativní nějaký lži pana Ostrýho, nevím, jestli má smysl reagovat, spíš bych chtěla říct, já jsem neměla moc příležitost se vyjádřit vlastně k tomu tweetu, jak ano, na základě kterého vznikla tahle ta pomluva od pana Etzlera, od pana žalovaného o tom Krymském mostě. Já zdůrazním, já jsem tam odsoudila radování se armády České republiky ze smrti lidí. Tou dobou dokonce bylo známo, že na tom mostě byli snad dokonce ukrajinští obyvatelé, občané Ukrajiny, že tam zemřeli. A mně přijde naprosto ohavný, že se někdo raduje ze smrti civilistů. To je celý, to je naprosto celý a můžete se na ten tweet zpětně podívat. Je tam pořád, co jsem odsoudila. Armádu nebo někoho, kdo spravuje Twitter armády České republiky a vlastně se raduje ze smrti civilistů. Tak to je věc, kterou odsoudím klidně znova.
A je to stejně tak, když vidím, jak někdo se směje tomu, že v zákopu zabili ukrajinského vojáka, je to natočený z dronu. Viděla jsem takový video, kdo se tomu smál, a stejně tak jsem toho člověka opravdu počastovala nějakou, jako, jak to řekla, odsoudila jsem ho zkrátka, protože ani to se mi nelíbí. Prostě nelíbí se mi smrt nikoho a nedokážu se z toho radovat. To je celý, proč jsem tehdy odsoudila armádu České republiky nebo její Twitter. Potom bych chtěla zdůraznit, to nevím taky, jestli je s ním... Ještě se vás do souvislosti zeptat, ten příspěvek pana Jalovaného vlastně říká, je výmluvné, jak kolaboranti typu padl občas mimo jiné na vás, nebo na vás, a jiná kremelská spoločka oplakávají most poškozený státem bránícím se agresi, ale vždy drží huby, když ruské vraždící, znásilňující a rabující hordy páchají zvěrstva, válečné zločiny na ukrajinských civilistech a tomu připojí zprávu o zásahu vlastně při bombardování z Ruska, o zásahu obytného domu na Ukrajině, kde zemřelo 17 mrtvých a 40 zraněných. A vlastně ta jeho sdělení je, že se ozývá tedy, když se něco děje v Rusku, nebo prostě řekněme obětem Ruska, ale že vlastně se nějak nevyjadřuje, že když jsou tady takové oběti na straně Ukrajinců, tak můžete k tomu se nějak vyjádřit, jestli jste někdy postovala nějaké takové podobné vyjádření, když došlo bombardování třeba ukrajinských civilistů a jejich obětí. Samozřejmě je to dohledatelné na mém profilu, já jsem to i u minulého soudu dokládala, že jsem odsuzovala opakovaně ruskou agresi. Ale to ano, to a, tam určitě je. Ano, a dokládala jsem, já jsem... Jestli jste nějaké konkrétní posty v době, prostě, když ta válka postupovala, kdy tam byly takové události, na které reagoval pan Žalovaný, jestli byste měla nějaké konkrétní posty? Měla jsem konkrétní posty, bombardování porodnice. No. Měla jsem konkrétní post, když z Azovstalu zachránil několik mladých ukrajinských vojáků, když jsem se radovala, že dívka, které přezdívali ptáček, že je naživu, takže takový post je taky dohledatelný. Několikrát jsem sdílala prosbu o pomoc ukrajinskému vojákovi, který prostě z Bachmutu si nese sebou prostě neustále neutuchající bolesti hlavy, scháněl pomoc i v České republice. Pokoušela jsem se tady kontaktovat některé novináře, jestli by byli schopni mu zajistit tu pomoc. Dobře, ale na ty akce přímo říkáte, že jste teda měla post týkající se bombardování porodnice? Ano, ano, já si myslím, že jsem jich měla více, ono těch postů bylo opravdu hodně a já si myslím, že jsem jich odsoudila mnoho, ale nejsem si úplně jistá, že jsem tady... No, ale nezaložili jste nic takového. A to je důkaz, jakoby, že jedině to by bylo... Vy jste se zakladala důkazy k tomu, že jste byla proti vlastně té ruské agresi obecně, že jste se obecně vyjadřovala. Ale konkrétní posty jsem nedodávala, to je pravda, tak to bych musela dohledat. Ale vyzvěděl pan Žalovaný, že to je asi sdělení toho jeho vyjádření, toho jeho sporného teda postu, že se vyjadřujete jenom, když se něco stane Rusku, říct jednodušeně řečeno, ale že žádné posty nedáváte třeba, když dojde vlastně k vraždění, zabíjení civilistů na ukrajinské straně. Opakovaně myslím, že je dohledatelné, jsem se k tomu vyjadřovala třeba na profilu Lenky Klicperové, která je válečná zpravodajka. Máte s sebou telefon, tak to určitě... To teďka to asi nedohledám, to se nezlobte v té neskutečné spoušti z několik... Ale jestli tohle je opravdu jako podstatné, proto aby mě někdo nedehonestoval. To se ještě uvidí, jestli to je podstatné, ale mohlo by to být podstatné. Když říkáte, že vlastně vám vadí ten princip umírání lidí a že ho kritizujete na obou stranách. No samozřejmě. Tak to ale není obsah spisu. Já pane předsedo, pokud můžu, my skutečně tohle vůbec nebylo předmětem toho nalézacího soudu, pokud by ten... že vy jste tam přece dokládali. Ano, ale tahle část, kterou byste citoval tu druhou, tedy, že je zajímavé, že drží huby, když
a tak dále, to se u nalézacího soudu vůbec neřešilo. Pokud by to nalézací soud řešil, my bychom to samozřejmě doložili a pokud nám dáte čas, tak samozřejmě to i doložit schopní jsme. A znovu říkám, já myslím, že v podstatě je neustále to, co tady opakuji, my jsme samozřejmě schopni doložit i ty konkrétní posty. Ale to, co chci říct, bylo to, že znovu říkám, je přece rozdíl mezi partikulární kritikou určitých kroků a mezi schvalováním kompletně celé agrese, kterou moje klientka žalobkyně jednoznačně odsoudila dokazatelně. Takže pokud chcete, alebo budeme potřebovat na to více času, protože je to skutečně stovky a tady v tuhle chvíli hledat to asi není možné. Ode mě všechno, a na to reagoval pan Tomáš Hetzler. Je výmutné jako laboranti typu Thomas Nielsen a Jordan Kajer, to jsou vlastně odkazy a jiná prokremlská svoloč, oplakávají most poškozený státem, bránícím se agresi, ale vždy drží huby, když ruské vraždící násilníci a rabující hordy páchají zvěrstva a válečné zločiny na ukrajinských civilistech. Tak pak jsou tady teda reakce jiných lidí, které jsou jako vulgární vůči žalobkyni, to bylo, že se nebylo dostupně zjištěno dostatečně, další pakovat nebudu, je to hodně. Pak je tady teda uzený záznam, že paní žalobkyně šla na policii udát tady ten příspěch na Twitteru. Včera oslavil narození jeden z nejrenomovanějších lidí v současnosti místo svíček na dortu, ale zapálili most kriticky důležitý pro zásobování Krymu, prvního ruského okupovaného území. Happy birthday Putin, to postovala teda armáda České republiky 8.10.22 a hned na to reagovala paní žalobkyně. Armáda ČR se raduje z teroristického útoku s otázkou pro buď temně. Pak je tady něco, to je teda nějaký postoj asi v ministrině obrany. Každý, kdo popírá, že Rusko je agresor a kritizuje, že pomáháme dodávku vojenského materiálu a humanitární pomoci ukončit válku s Putinovými násky a teroristy, nese na těchto vraždách i svůj díl viny. Nepřestaneme pomáhat, jen tak zastavíme ruské bastardy co nejrychleji. A je tady teda fotografie nějakého těla zemřelého, nebo ruky možná, no, nějaké části lidského těla. A k tomu paní žalobkyně postovala. Dneska i na taxikáře musíte dělat psychotesty a naše ministryně obrany nás chce zavlézt do mezinárodního ozbrojeného konfliktu, protože jí na Twitteru přišel do zprávy o škodlivý obrázek. To nevymyslíš se, tak to už tomu bláznovi mandát. No a tady jste třeba paní žalobkyně, já jen reaguji na to, co jste sama říkala, tady jste třeba nechala potřebu jako se vymezit proti opětem, vlastně té agrese na Ukrajině. Měla. A no, já to dělám to trošku svým... Já nevěděla, že to je nutnost pro to, aby vás člověk neoznačil za kolaboranta a pro kremlovskou svoč. Kdybych věděla, tak bych to každé udělala. To je určitě. Teď máte slovo. Dobře. Nenapsala jsem to. Já samozřejmě odsuzuji všechny oběti války a Ukrajince, ale... Dobře, smrt Ukrajinců. Já jsem to vnesli teda do toho diskuse, který jsme se tak se na to ptám. Tak si prosím posledně.
Pardon, jenom, ono samozřejmě přece nejde při každém tom postu. Tohle byl post, který vyjadřoval kritiku ke konání ministryně obrany. Podle mého názoru vůbec nemá co s tím společného. Já jsem jenom tady v krátkosti dohledal, například post mohu třeba doložit screenshot z 11.10.2022, tedy ještě před konáním toho řízení. Bombardování Kyjeva je otřesné a odsuzují to. Stejně jako bombardování Bělehradu, dá se to pochopit. To znamená jasné odsuzení bombardování Kyjeva. Reakce tady právě na ten tweet ohledně mostu, kde prosím píší, že Ukrajina páchá teroristický čin, odsuzují zde armádu České republiky, která se raduje ze smrti civilistů. To jsou posty, které jednoznačně prokazují ta naše tvrzení, takže tady je to v podstatě neustále. A teď ještě tweet, který v podstatě byl po tom řízení z 10.7.2023, vlastně v ten den. Jako dodatek jsme soudkyni předložili ještě jeden z mých mnohých statusů, kde ruskou agresi odsuzuji a dokonce se psu s komentujícími, že Rusko nemá na území Ukrajiny co dělat. Takže skutečně jak si i to, že tady máme z 11.10.2022, to jsem rychle našel, mohl nějakým prostřednictvím vyhledavače, bombardování Kyjeva je otřesné a odsuzuji to. Takže opravdu prostě žalobkyně odsuzuje jakékoliv násilí páchané na civilistech, ať už se týká kterékoliv strany. No a ještě teda jeden dotaz, jestli můžu rozlišovat paní žalobkyně tady v tom, to řekněme, konfliktu, kdo je agresor a kdo je bránící se obět, anebo to máme? Jistě, a mohla by nám ona sama říct? Já, nezlobte se, já... Teď prostě nechci, aby to znělo nějak blbě, ale mě tahle otázka skoro uráží. Ano, agresor je Rusko a já to tvrdím od začátku a skoro mě uráží, že někdo tady vůbec v té místnosti má pocit, že tohle nerozlišuje. Proto vlastně jsme tady, protože já nechci, aby se tohle někdo o mě myslel. Zároveň jsem našla další sdílení tady teroristického útoku na Ukrajince, na civilisty v pizzerii. Teď nevím přesně, co to bylo za město, přímo to video. No, můžu vám to tady ukázat, ne, furt to stojí. Tam je, já jsem našla skrz média, neumím ten příspěvek navíc najít celý, napsala jsem prostě. Co byste tam k tomu sdělovala nástačí? Napsala jsem k tomu, že odsuzuji opět další útok na Ukrajince v pizzerii na Ukrajině. Já myslím, pane předsedo, jestli můžu dodat, to je přece naprosto nesporné, tady nemůžeme se vůbec nesporné, že Rusko je agresor, to nikdo nespochybňuje. Já znovu říkám a opakoval jsem to už tady 10krát, že paní žalobkyně odsoudila tu ruskou agresi veřejně, jasně, pomáhá Ukrajincům a pouze kritizuje některé kroky ministerstva obrany, některé tweety ministerstva obrany, na což má podle mého názoru plné právo a rozhodně to neznamená, že tím obhajuje ruskou agresi. A stejně tak, pokud prostě jak si odsoudí armádu za to, že se raduje ze smrti civilistů, tak tím rozhodně neobhajuje nebo nespochybňuje to, kdo je agresor v rámci toho konfliktu. Tak, tak potom je tady teda článek nebo příspěvek paní žalobkyně k tomu shromáždění lidí, kteří jsou označováni jako dezoláti nebo takzvaní dezoláti. A paní žalobkyně vedla to shromáždění a vlastně ještě zveřejnila, přišla se vás podpořit v izolátní boji. A k tomu vlastně a nic konkrétnějšího tomu nezděla, včera teda je přišla podpořit. A k tomu je důkaz listin tento. Jde na Václavské náměstí, který demisi vlády a příklon v Rusku. Na Václavském náměstí se v pátek 28. října sešli lidé, aby demonstrovali proti vládě Petra Fialy, požadovali jejich demisi a vypsání předčasným voleb. Rusko není nepřítel, vyjadřovali sympatie k putinovskému režimu. Jedná se už o třetí akci, kterou pořádalo uskupení Česká republika na prvním místě. Na předešlé dvě shromáždění přišli demonstrovat 10 000 lidí. I tentokrát bylo podle reportérky deníku náměstí plné a podle odhadů organizátorů přišlo více lidí než na konci září. Policie ale odhadovala, no tak to jsou počty, než je následní. Pánom, že daleko lepší než Fiala, řekla Anna Krabichotkyně, nesouhlasím s Fialou, nepodporuji Babiše, ale jednoznačně za Babiše šla ekonomika nahoru, nějaký jiný demonstrant. Také se týká vyjádření Babišovi.
Lidé na místě podle reportérky deníku také hlásali, že chtějí plyn z Ruska nebo vystoupení Česka z EU, na poli vystoupil generál Hynek Blažkov. Lidé zkázali, že se nedají, směřujeme k nenásilné revoluci, budeme tlačit vládu dát až demisi, potřebujeme média s různými názory, abychom to nic, to se týká České televize, vláda jim zabíjí, to... Podstatné se k tomu vyjadřovat, nicméně řeknu jedním slovem, je to sarkazmus. Legrace, to označení dezoláti, samozřejmě legrace. Nepovažuji ani sebe, ani žádné lidi, které bych někde podporovala za dezoláty. Dobře, ale tam asi... Že nadsázka. Tam asi je o to, že zřejmě možná tady podle nadpisu toho článku příklon v Rusku, že tam zřejmě jako tématem té demonstrace také byla podpora ruská. A vy, když jste napsala, že jste přišla ty dezoláty podpořit a napsala jste v čem, tak jestli teda to mohlo být myšleno tak, že podporujete i v tomhle jejich nějaké... Já si teda ani nejsem vědoma, že by na té akci byl někdo, kdo podporuje Rusko. Opravdu nejsem a rozhodně to nebylo v tom smyslu, že bych podporovala Rusko. To se důrazně ohrazuji, pokud to nahráváte, prosím. To, že se účastníte nějaké protivládní demonstrace, to rozhodně neznamená, že také souhlasíte se vším, co je tam, kde je řečeno. To prostě zcela jistě to není podpora. Jistě, ale zase, pane předsedo, vyhozovat z toho, že přijdete na demonstraci, že podporujete ruskou agresi, to už bych řekl, že je skutečně úplně vážně. Tak dále. Thank you.
paní Ráskové, která mě zažalovala, protože jsem ji nazval pro kremlskou spoločí. Reprezentovat u soudu Prahy 7, když 8 ráno bude nejlepší právní člověk Jindřich Reichl, to by mohla být dobrá šola inspekce psaní. A je tady to výkaz, teda asi na pospaní Hloubkyně. Ta reaguje nás právě z novinek, snad ty se Rusko se řídí do ekonomického zapomnění, sankce jsou efektivní, když si věc je, tak tomu se napsal paní Žalovkyně, asi tomu napsal, ano, proti ruské sankce fungují tak výborně, že Evropané prodávají nemovitosti, aby měli tak dlouhý, zatímco Rusové na jachtách se přes plásající vlny nemohou ani v klidu nasmídat. Tady k tomu zase nějaká teda diskuze. A už jsou cizí lidi. Tady pan je žalován, to se zveřejně, že má žalovala pan žalovkyně a faco. A jsou tady potom asi na své dvrbůžární. Teda na to reakce v Bulgárni proti žalovkyni, užívají si jako hrubé vulgarizmy všemožného typu. A pane žalovaný, můžu se vás zeptat, vy ty reakce, kde jsou ty vulgarizmy, vy je necháváte na posled přijetru, anebo je rozmažete? Postavte se tu na vás. Vy že vás paní žalovkyně zažalovala a tam jsou potom reakce, že to je filmská, proruská, štětka, proruská a podobně. Vy to tam necháváte, ty reakce? Já se mají nedělám. Takže tam necháváte? Ano, nechávám to. Tak se to se. Tady je zase teda vyjádření paní žalobkyně, ministryně obrany napsala, pevně stojíme na straně našeho polského spojence i Ukrajiny, dnes opět bombardované teroristou Putinem. Nyní vyhodnocujeme prokázaný dopad ruských raket na polské území, ať by šlo o omyl nebo provokaci, je to další eskalace konfliktu ze strany Ruska a nesmí zůstat bez odezvy. A paní žalobkyně na to postovala, ukládám jí do ty skřeky. A ty jste myslela, co? Že nebylo vlastně jasné, že myslela jsem tím, že nebylo jasné, co se tam stalo a že už vlastně předčasně no. Paní ministryně reagovala a psala nějaké prohlášení. To. Dnes už je prokázáno, že to byly ukrajinské rakety, prohlásil i prezident Spojených států amerických Joe Biden. Ale bylo to tak, že ne, že by jako Ukrajina bombardovala Polsko, ale že se snažila asi sestřelit ty rakety, které měly. To je samozřejmě otázka, už bychom se dostávali do velmi dlouhých polemik, protože ty rakety mají například pojistku proti tomu, že když nezasáhnou cíl, tak se sami zneškodní. Ale situace je prostě taková, že paní ministrině tam kritizovala věc, o které opravdu skutečně vůbec nic nevěděla a během 24 hodin de facto ta věc byla vyvrácena zcela jednoznačně, kdy na základě systému AVAX, který mají Spojené státy umístěn nad vlastně územím Ukrajiny, to bylo zcela zřejmé, že v podstatě to nebyla jaksi
v žádném případě ruská raketa, která ani nemá takový dolet, aby tam mohla doletnout. Takže v podstatě to byla kritika jaksi unáhlených výroků ministryně obrany, se kterou já teda musím říct, že souhlasím, protože v takovém konfliktu by měli být politici velmi zdrženliví v hodnocení těchto situací. Financován z Ruska jeho televize Raptor a tento člověk poskytl prostor pro článek paní žalobkyně, který se jmenuje Já a rusko-ukrajinský konflikt a ne proč to můžu držet. Děkuji. Tam on přebral, pane Jovanovič, nebo jak se jmenuje, tehdy přebral post z mého Facebooku a dal si ho na svou stránku, o čemž jsem se dozvěděla až u soudu tady od pana Ostrého. Takže je to teda ten článek Já a rusko-ukrajinský konflikt, ale proč nemohu držet hubu, to myslím, co to ostatně také prováděl, důkaz, kterou připomínám, ta paní Lopině, jako vysvětluje svůj postoj k tomu konfliktu a jak se jí třeba pak jsou tady teda ty posty paní žalobkyně, které teda zanožila ona. Jaký důvod, nebo jaký důvod právě má vojsko ruské armády vstoupit operovat na území cizího státu s otazníkem díky? To je z 16.6.22. Nějaká paní Kuncová, tak už asi v případě Valerijní svedzemě tam hrozilo použití proti Rusku biologické zbraně, tak dále paní žalobkyně to odpověděla. To je nepodložená úvaha, pokud vím, tak prostě nikdo nic nedělal. Osm let vraždění na Donbasu a Luhansku. Paní Jirásková na to reagovala, že to je na území Ukrajiny. Tak Janistická nic. Ne. A pak ještě tady té paní jiné napsala, nebuďte historická, právo vraždit nemá nikdo, proto nemá nikdo právo bombardovat území cizího státu. Pak napsala jenom věcná, když mě někdo komentuje a zablokuje mě, pak nemůžu odpovědět. UK je United Kingdom a UA je zkrátka pro Ukrajinu. Ano, jsem přesvědčená, že Rusko nemá zájem o Českou republiku, taky si myslím, že každý si na území svého státu může dělat, co chce. Nikdo by neměl trávat přes ničí hranice a dělat to tam nepořádně bombardování, ani preventivně, a to ani Rusko, ani USA. PS opalovat nemusíte, má být 35 stupňů Celsia. Tak byl by nám rozsudek. Pak jste teda dával něco k tomu odvolání a to jste říkal, to je k tomu Otelovi, které je. To je příspěvek Tomáše Otela na sociální síti Twitter, který se naopak pouští do žalobkyně v reakci na její vyjádření v tom smyslu, že podporuje Ukrajinu i finančně, taky za to v podstatě nazývá kolaborantkou právě pro tenhle pro ten. Tím chceme říct to, že příspěvky pana žalovaného mají naopak paradoxně spíše pozitivní vliv na vnímání žalobkyně
v jejím spektru jejich posluchačů, v jejím spektru jejich sledovatelů na sociálních sítích, protože to je v podstatě to, čím ona se prezentuje tím, to je způsob jejího kontroverzního vystupování. Naopak v momentě, kdy se vyjádří pro Ukrajinu, tak je pro tuhle tu skupinu brána jako kolaborant. Tím jsme chtěli říct, že ať už se bude vyjadřovat jakkoliv, tak po určitou skupinu lidí bude za kolaborantku a určitou skupinu lidí bude naopak jako za obdivuhodnou. No ale jako je potom rozdíl, jestli kolaborujete s někým, kdo je oběť, ale to s někým, kdo je... Jistě, to je samozřejmě. Protože jako stejné nejde, jak se to zná v podstatě. Tak je tady jako tady další článek, který se založili teda až potom souhlu, tak to je přípustné. Influencerka by mohla na SLR-ovi omluvu za urážky u soudu zfackovala novináře. To se stalo teda, to tady je popsáno. Který když budu vám teď hledat, tak vám najdu 100 jeho nepravd. Je to člověk, který... To je člověk, to musím říct, že asi žalobky, já jsem tomu nebyl. Takže to je jenom článek, tak paní žalobky, chcete si k tomu vyjádřit nějak? Chci, děkuji. Ve zprávách na Facebooku, na mém Facebookovém účtu. Na vaše. Ano, přímo mě to chodí do zpráv, ale jenom bych chtěla zdůraznit, že těch zpráv jsou stovky, já jsem vybrala opravdu pár. Tak jsou tady jako z invektivy, vulgární, nebo pravdu jako zprosté, kundo, zrudo. Je to teda z vyjádřený pro kremelská spoločka kolaborantka a taky píča, tady se to píše. Podporuješ pro Putinovi vrahy, ať si pro kremelská spoloč, bravo pro kremelská pivo a kolaborantku. No a tak dále. To je to. Tady máme ty články z těch serverů. Překlady pořídila paní Šárka Majerechová. Má tady překladatelskou doložku, slouží překladatel jazyka českého, francouzského, ruského, německého. Doložka spolu. Tak. Je tady teda článek z 12.10.22, vyšetřovací výbor.
sběrky na operativní zkusce úřadu Simferopol, kde bylo podobnosti výbuchu na Krymském mostě. Tam došlo k výbuchu nákladního automobilu. První místo předseda vyšetřovacího výboru Eduard Kabornějev oznámil, že pro vyšetření tohoto trestného činu byla vytvořena posílená vyšetřovací skupina. Její součástí jsou zkušení vyšetřovatelé, kriminalisté, tak i vyšetřovacího výboru. Z místa činu byly odebrány různé úlomky, již bylo identifikováno 12 osob, které mají bezprostřední vztah ke spáchání činu. Důkazy, které jsou v tomto okamžiku k dispozici, svědčí o tom, že teroristický útok zorganizovali speciální služby Ukrajiny. Byla zjištěna trasa přesunu výbušného nařízení zamaskovaného v roli stavební polyetylenové folie. Původní náklad byl ze dvou se vrát do Bulharska, potom překala do Gruzie a do Armenie, kde prošel celým odbavením, poté se náklad vrátil do Gruzie, odkud byl odvezen do Ruska, vyšetřování pokračuje. Ředitel ukrajinské bezpečnostní služby SBU přiznal odpovědnost Kyjeva za teroristický útok na Krymském mostě v roce 2022. Jenom krátce, právě tady k tomu se stavuje ten tweet mojí klientky, kde se prosím píší, že Ukrajina páchá teroristický čin, odsuzují zde armádu České republiky, která se raduje ze smrti civilistů. To znamená, moje klientka žalobkyně rozhodně... Nemám dodat, že tohle tady zatím není. Jo? Ano, rád dodat. A tam, protože tam při tom trochu dařili lidé, to tady třeba z toho zatím neplyne, to jste zjistili, nebo to tehdy... To je objektivně zjištěná informace. Tak to nám doložíte tak. Určitě lze, určitě to. Tak další. Putin informoval stále členy Rady bezpečnosti o mimořádné události na Krymském mostě. Putin označil mimořádnou událost na Krymském mostě jako teroristický čin s cílem zničit infrastrukturu. Byl to teroristický čin namířený na zničení kriticky důležité civilní infrastruktury Ruska. Je také zřejmé, že objednatelé, organizátory, vykonavatelé teroristického činu byly ukrajinské speciální služby. Záporoží oznámili poškození střechy speciální budovy Záporožské jaderné elektrárny v důsledku útoku vojenských sil Ukrajiny. Člen hlavní správy oblasti Ukrajiny Rogov oznámil, že ve speciální budově číslo 1 Záporožské jaderné elektrárny se uchovává čerstvé palivo pro reaktory. Ozbrojené síly Ukrajiny používají americkou houfnici L777 z útoku na Energodar, byl zaznamenán zásah střechy speciální budovy v areálu Záporožské jaderné elektrárny oznámila podmínky vojensko-civilní správa města. Ozbrojené formace ukrajinských ozbrojených sil dnes provádí nepřetržitou palbu směrem na Záporožskou jadernou elektrárnu a nejbližších obcí. Tyto záběry ukazují zásah vrstřelského granátu, ráže je 155 mm na střeše speciální budovy číslo 1 areálu jaderné elektrárny. Střela byla vypálena z města Nikopol na protějším břehu řeky Dněpr. Při střelbě byla použita americká houfnice M777, uvádí se ve zprávě. Vojensko-civilní zpráva oznámila, že radiační situace v oblasti je po posledním ostřelování jaderné elektrárny v normě. Tady je ta fotka, kterou postavila paní žalobkyně z elektrárny. Ozbrojené síly Ukrajiny prorazily střechu budovy Záporožské jaderné elektrárny, kde se skladuje palivo pro reaktory. Ozbrojené síly Ukrajiny, to jsem četl, to je rádio Sputnik. Ozbrojené síly Ukrajiny prorazily střechu speciální budovy Záporožské jaderné elektrárny, kde se skladuje palivo pro reaktory, sdělil zástupce zprávy Záporožské oblasti Vladimír Rogov. V posledním útoku zelenského bojovníku byla proražena střecha speciální budovy číslo 1 Záporožské jaderné elektrárny. A mě by tak zajímalo, paní žalobkyně, když vy teda máte informace jako ze dvou stran, ze strany Ukrajiny, že vlastně ten útok byl ruský a že to způsobila teda ruská strana, a potom teda máte informace, že naopak ten
to způsobila ukrajinská strana a teda zrovna tady ten následek, který jste postovala. Vy si potom vybíráte, jak teda kdo má pravdu? Já jsem tohleto našla v komentáři u někoho na Twitteru a protože se tehdy o tom vedla v médiích debata, jestli čí to byla střela a vypadalo to, že ukrajinská, tak jsem to napsala. Teďka toho lituju, protože kdybych věděla, co se z toho někdo veme a začne vám tady. Já bych chtěla ještě říct, oni už minulé. Ale vy jste tehdy, jak jsem dospěla k tomu, že to způsobili Ukrajinci? Když to vlastně já jsem to, četla jsem to i v českých médiích, se o tom psalo, ale v diskuzích, jo. No. Ale samozřejmě neměla jsem objektivní nějaký reálný zdroj, že by to tak bylo. Takže tady můžu říct, že opravdu si nejsem úplně jistá, jak to vzniklo. A myslím, že ten status tam ani už není. Mám pocit, že když vlastně si nejste jistá a označíte jako pomocce toho, kdo je napadený, že to vlastně může vyvolat kritické reakce? Chápu, že tohle to mohlo vyvolat kritické reakce, ale určitě si nemyslím, že by to mělo vyvolat reakci v tom smyslu, že bych měla kolaborovat s Ruskem. To je jako kdybych řekla o panu Žalovaném, že žil v Číně, chutnalo mu tam nějaké jídlo, tak je to prostě pročínský kolaborant, nebo řekl nějaké holčičce, že hezká, mám tedy o panu Žalovanému prohlásit, že je pedofil, protože si to myslím, mohu tu takhle napsat. Já nevím. Setkání s předsedou vyšetřovacího výboru Alexandrem Bastyrkinem. Prezident se setkal s předsedou vyšetřovacího výboru Alexandrem Bastyrkinem, to je z 9. října 2022. Pracuji na vyšetření událostí, kníž došlo včera na rovné krymské městě. Pokud jsou již si předběžné údaje z vyšetřování, prosím, sdělení, tak to jsou takového Krymu, což si myslím, to je dostatečné vzkazy. Střela ukrajinské armády prorazila střechu speciální budovy, to bude to samé. Cena známa v teroristickém útoku na Krymské mostě, článek teroristický útok na Krymské mostě, nevím, co je, z čeho je, ale okolnosti mimořádné události, výbor došlo kolem 6. moskevského času. Vyšetřovací výbor informoval o třech mrtvých, těla bylo z muže a ženy, když byla vzničená z vody. Předpokládá se, že to byla posádka osobního auta, které se nacházelo vedle vybuchlého nákladního auta. Později se objevila informace o čtvrtém dnem, týdně soudce rozhodčího soudu v Moskvě Sergej Maslov. Na likvidaci následku mimořádného hlasu pracovala skupina 360 osob. No, to je vyšetřováno. Takže tady z toho plyne, že tam teda nějakým mrtvým došlo, že to jako důkaz, tak děláme, jestli to teda je sporné, nebo to je určitě sporné, pokud je o těch oběti na městských důvodech. Byly založeny proto, aby podložili... To já bych ani došlo, ale já se tam, jak je to svým mrtvým, jestli o tom něco víte, nebo nevíte, že tam došlo, to je... To je nesporné. To je nesporné, fakt, tak se to smíte. Tady je potom zase ještě teda Vladimír Rokov, střecha speciální budovy číslo 1 na prosvědané elektrárny prohraděná do svou útoku zeleného vojáku. V této budově se skladuje čerstvé palivo pro reaktory na prosvědané elektrárny. Tak, to jsou, teda myslím, pak tady ještě máme, to jsme dali nějaké stát vyplývající z obsahu spisu, protože se tady pořád hovořím, že začátku o Kerské nebo Krymské mostě, tak víc obecně známo, nebo může být známo, tak jsme se podívali, co trafez je za most, kdy byl postaven. Takže že se ta území vymohla přednosti, to je myšlenka dlouhodobá. Nicméně v realizaci tedy po druhé světové válce, když tam se něco bylo, ale celé se to zničilo, došlo až v roce 2018. Po anexi Krymu Ruskem v březnu 2014 se stala otázka vystavení mostu pro Rusko naléhavou vzhledem k tomu, že Ukrajina ovládala pozemní přístup na Krym přes Perekovskou šíji již 19. března na prezident Putin ministerstvo dopravy za úkol postavit železniční a silniční most na Krym. Zvažovala se jedna varianta mostu a dále to nic. 30. ledna 2015 do rozhodnutí vlády
15. května 2018 byla slavnostně otevřena silniční část Moskvy, tam tady je část železniční. Pak ruská invaze na Ukrajinu z Krymu vedlo v roce 2022 Rusko jednu z ofenziv invaze a přes železniční část Krymského mostu byla připravována těžká vojenská technika, most byl proto považován za strategicky velmi významný a spekuloval se o možném ukrajinském útoku na něj. Poradce ukrajinského, tak dále, v ráno hodina 8.20 se objevily zprávy o výbuchu, tak tady už teda je i pojednáno o tom zničení nebo narušení toho mostu. Takže já teda myslím, že ty věci jste snad provedli úplně všechny. Můžete se vyjádřit z hlediska procesního, jestli k ní máte nějaké námitky nebo procesní připomínky. Procesně nikoliv, pane předsedo, na nás. Procesně je to v pořádku, to, co se týče věcnosti, tak já myslím, že to neprokazuje v podstatě fakt vůbec nic, protože znovu říkám, co se týče toho mostu, tak tam nešlo o zničení mostu, ale o jaksi odsouzení toho radování se nad úmrtím těch civilistů. A co se týče té elektrárny, já můžu klidně předložit, já jsem v kontaktu s panem Scottem Ritterem, což je bývalý zbrojní expert OSN, který vám potvrdí, že skutečně ty střely byly ukrajinské, ale dle mého názoru je to v podstatě jedno, protože jakákoliv tahle věc neospravedlňuje to, nebo rozhodně neprokazuje to, že by žalobkyně obhajovala ruskou agresi nebo nějakým způsobem fandila, podporovala Rusko. To je, myslím si, jak ukazuje jasně plyne, že opakovaně se vyjádřila i přes určitou kritiku z nějaké své sociální bubliny, že jednoznačně odsuzuje ruskou agresi, odsuzuje napadání toho území, bombardování. To slyšeli, teď ukázám. Ano, říkám procesně. Teď to na chvíli my přerušíme, vy vyjdete ven se všemi osobními věcmi, listy si můžete nechat v té osobce a budete volat zpět. Já jsem si nikdy nevšiml před tím tweetem, že by se tak stalo. Takže myslíte, že se to nedělo? Já jsem přesvědčen, že se to nedělo. Já tu scénu sleduji celkem bezlivě, ale předtím nedělo. Že jste napsal vždy drží hubí, když a tak dále. Navíc a, v tom tweetu, no. Jak tady... A pokud by se teda prokázalo, že se vyjadřovala třeba i opakovaně, jak ona tvrdí, vlastně tím způsobem, jak ona tvrdí, tak bylo by to pro vás jako argumentem k té omluvě, anebo ne? Ne, protože já jsem přesvědčen, no. Ne, protože... Přesně, jste to tam takto napsal, vždy drží hubu a zjistilo by si, že to hubu nedržila, teda víš, to řeknu výrobě. Já bych opravil tento výrok, že vždy drží hubu, ale já jsem, jak říkám, já tuhle, jako třeba považuji za proklemerskou scénu, sleduji celkem ten lidi a já jsem si ničeho takového nevšel. Dobře, pořád. Tak vám, co se přesvědčí. Takže je důležité to časové rozlišení. Třeba podle, jasné, samozřejmě. Já chci říct, že ten tweet, co řídím já udělím slovo. Ještě můžete říct, že se vám slovo jako neudělím. Takže, bude postup následující. Dnešní jednání odročíme. Vy doplníte to, o čem tady byla řeč, ještě si řekneme, co přesně. A pan žalovaný doplní jeden teda bod. Nebo takto, doplní v každém případě, pokud bude to schopen, ukázat tomu, že na té demonstraci těch takzvaných
prostě v tom textu vůbec nic takového není a to tam prokázané nemáme. A paní žalobkyně nám doplní, jako důkazy nebo prokáže své tvrzení, že se konkrétně vyjadřovala jako odsuzujícím způsobem nebo způsobem kritickým, kritizujícím v případech, kdy vlastně byly páchány útoky na ukrajinském území, kdyby na těch hovořivé útocích proti civilistům. Je to vlastně obdoba toho útoku, který teda ten Martin Dorazín postoval 17.40 zraněný, tam došlo k zasažení obytného domu, takže jasný útok na civilisty ze strany Ruska. Takže to je to, co nám zajímá, to, co vy tvrdíte, že jste dělala. A je to v tom kontextu, jak psal pan Žalovaný, že vy tedy drží tady tyto osoby v hubu, když ruské vražící znásilňují si rabující hory a tak dále. Takže vy tvrdíte, že jste tedy jako stíhána nebyla, že jste se vyjadřovala a ozývala, takže to nám musíte dokázat. Pokud ne, tak se vystavuje na bezpečné úspěchu v tomto sporu. No, to je poučení podle paragrafu 118 odstavec 3. No a vlastně to samé poučení se vztahuje i k žalovanému ohledně toho, té demonstrace. To neznamená, že když to prokážete, takže sporu úspěšný budete, to samozřejmě jako to nemáte smysl, to poučení. Nicméně prostě je třeba, abyste to prokázali ve smyslu, jak se to, eventuálního procesního úspěchu či neúspěchu zkoušení. No, to by asi bylo vše. No, pane předsedo, jednou je to na té demonstraci, prosím poznámka, já znám, že vystupuju na těch demonstracích jako řečník. Byl jsem na jedné demonstraci, na které pozvali organizátoři pana doktora Skálu, který tam obhajoval okupaci Československa v roce 68. A to, já jsem vystupoval na stejném pódiu, ale bytostně s ním nesouhlasím a tvrdě jsem to odsoudil. To znamená, to, že prostě někde jsem na nějaké demonstraci, rozhodně neznamená, že souhlasím se vším, co je tam řečeno. Ale já jsem to odsoudila, paní žalobkyně se k té demonstraci přihlásila, napsala jsem tady s vámi, a nic neodsoudila, tak prostě to je ten celý kontext, a o tom hovoříme. Já si myslím, že skutečně jak si nelze čekat to, že přijdu na nějakou demonstraci a budu tam říkat toho, odsuzuju toho, svaluju toho. No, tak je to prostě všechno, to jsou střídky, které skládají svou tu věc, tak si věci mají. Dobře, s dovolením si mají, já mohu souhlasit. Tak fajn, takže je vám prostě všechno jasné. Víte, k čemu dokazování směřuje? Vzhledem k tomu, že pořád ještě dokazujeme, že vlastně vzhledem k tomu, že soud pro dalšení se té věci nevěnoval úplně tak, jak měl, tak to znamená, že je možno doplňovat i teda další podle poučení soudu a znamená to i pro žalovaného, pokud on by vynašel eventuálně nějaké další důkazy, bych už teď není jako v rovině důkazního břemene, protože tu iniciativu důkazního břemene vlastně předala paní žalobkyně tím řízením v podstatě novým, na které jsem se ptal, tak prostě i žalovanému se opírá vlastně možnost ještě doplnit nějaké další důkazy, které se té věci týkají, které se týkají jejího jádra. Já jsem chtěla tedy zeptat, jestli tomu správně rozumím, tak v případě, že bych, nedej bože, nedodala dostatečné množství odsuzujících postů, pak je v pořádku, že mě pan žalovaný opakovaně nazývá prokremelskou kolaborantkou? No, paní žalovky, je to tak, že v případě, jak se vystavujete nebezpečí nebo úspěchu ve sporu. Ten tím neříkám, jak tady dopadne, ale je to ten. Tak a další jednání se bude konat... Já mám
Takže já tedy vrátím.